Zdravím vás, a v tomto videu vám ukážu vozidla, které určitě musíte mít v GTA Online. Tohle video zabralo celkem dost času, takže mi dejte like, odběr a jdeme na video. První tady máme Deluxo. Tohle auto je speciální hlavně tomu, že umí lítat. Taky máme minigany a rakety. A mám takový tip pro tohle auto, pokud lítáte takhle nad vodou v hover modu, tak je rychlejší. Další tady máme Torador. Tohle auto má minigany a rakety, ale hlavní věcí, která je na tomhle autě speciální, je, že má takovýhle ponorkový mod a můžete plout pod vodou, tak má boost, který funguje i mimo tu vodu. A ještě taková zajímavost, tak tohle auto vydrží asi 6 raket. Další tady máme Scramjet. V tomhle autě můžete používat své zbraně, ale také má minigany a rakety. A hlavní zajímavostí na tom autě je, že umí takhle skákat a má tamhle boost. Další tady máme Vigilante. Tohle auto má minigany a rakety a nevydrží ani jednu raketu. Teďka se říkáte, proč je tady, když si můžete koupit to Raider nebo Scramjet. Tohle auto je tady z jednoho důvodu, kterou ani jedno z tam těch aut nemá, a to, že se ho můžete brát i do hisetupů a do různých misí, zatímco Torador ani Scramjet nemůžete, proto bych vám tohle auto doporučil koupit. Potom tady máme TM-02 Gangeli, což je tenhle tank. Tohle vozidlo má všechno, co by se od tanku dalo čekat, není moc rychlý, má kanon, kam si může dát i tenhle railgun, který dostřelí celkem daleko. Vaši kamarádi můžou buď k miniganu, nebo k jednomu z těch granátometů. Samozřejmě všechno si tam musíte koupit, v základu tam budete mít jenom ten kanon. Potom tady máme Opresor MK2. Myslím, že tohle vozidlo známe všichni moc dobře, ale hlavní věcí, který je v tomhle seznamu, tak je ne kvůli grifování, ale kvůli misím. Tohle vozidlo je fakt vynikající na mise, má rakety nebo výbušní minigany, záleží co sám dáte. Tady máte ukázku raket. A tady těch výbušných minigunů. To už je na vás, co sám dáte, já osobně preferuju spíš ty rakety. Tohle vozidlo je celkem rychlý, taky má flérky. A takový ty, pokud držíte R1 nebo mezerník, záleží na čem hrajete, tak tohle vozidlo letí rychleji. Další tu máme Opresor, což je předchůdce tohle Opresoru MK2. Tohle vozidlo se nezařazuje kvůli nějakým misím, protože není moc dobrý na mise. Tady je spíš o to, že si s ním můžete celkem do zábavy. A taky má rakety, které se ovšem musíte nejdřív vyzkoumat v bunkru. Další tu máme Hakucho Drag. Rovnou říkám, že tohle je obyčejná motorka. Teďka se ptáte, proč jsem dávám obyčejnou motorku. A je to tím, že tahle motorka má HSV upgrade, který pokud sám dáte, tak je fakt strašně rychlá a time trail vám nebudou dělat problém. Další tu máme Dead Bike. Tohle je jediné vozidlo z arény, které jsem zařazu, protože je asi jediný, který se vyplatí. Na tohle auto si můžete dát minigany, má boost a taky umí skákat, ale všechno se tam samozřejmě musíte dokoupit. A je určitě strašně dobrý na ty arena war mody. Další tu máme Night Shark. Tohle auto má minigany, ale hlavní věcí je, že vydrží strašně moc raket. Další je Kuruma, to bych vám doporučil kvůli tomu, že má skoro úplně neprůstřelný okna, takže do misí je to ideální. Bohužel nevydrží ani jednu raketu, takže fakt je vám na ty mise. Další tu máme Sparrow, který je fakt dobrý na kajoperikoprepy, ale i na přemysťování. Můžete se ho koupit do vaší kosatky a když se ho spawnete, tak se spawne v podstatě hned u vás. Taky se na ně můžete koupit rakety, které tam nejsou moc přesný, ale lepší než nic. A posledním vozidlem je Hydra. Tuhle stíhačku bych vám fakt doporučil, protože má tenhle ten hover mod, když mu to lítat jako helikoptéra. Taky má samozřejmě tyhle výbušní kanóny a rakety. A taky se z toho hover modu můžete přepnout. A pak je to jedno z nejrychlejších letadel ve hře. Já doufám, že vám tohle video pomohlo si vybrat nějaké vozidlo. Nezapomeňte na like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Nezatím čau.